Už jsem tady! Prej tady někde hoří! Oh, sakra! Kde hoří? Asi jsem hořil já. Oh. Tak jo, dneska si tady zahrajeme na hasiče. Budeme hasit oheň, zachraňovat lidi a jezdit v suprovém hasičském fáru. Protože dneska tady máme hru s názvem Firefighters. Tak schválně, kdo z vás chce být hasičem? Napište do komentů. Tak jo, ale ještě předtím nezačneme, tak budu moc rád, když tady dáte like. 3000 lajků pro tohle videjko. Dáš to? Dáš to, kámo! Takže 3000 a dole v popisku ještě určitě najdeš můj krásný netupíří merch. Nebo taky tady nahoře v kartách. No dobrá, a my jdeme na to. Tak jo, jsme tady v hasičské stanici a ještě nemáme oblek, nemáme prostě nic na sobě. A tady máme hasiče. A on hasí tady? Nevím, co tady hasí, ale v pohodě. Má dokonce i nějakou sekirku. To asi budeme taky potřebovat. Dobře, takže jak se staneme hasičem? Co si teda musíme vzít? Musíme jít tady dolů po téhle tyči, že jo? Krásně takhle. A tady máme nějaký hasičský věci, takže berem. Takže si oblečeme nějaký hasičský věci. Tak jo, už máme na sobě hasičskou uniformu a vypadá to fakt super. Sice nám přes helmu trošku čouhají vlasy, ale to nevadí. Máme trošku prostě messy hairstyle, že jo? Máme to trošku tak random. A dokonce jsme dostali i nějaký ty věci jako hasičský přístroj. A samozřejmě tuhle krásnou sekru, aby jsme se dostali k lidem, co to potřebují a jsou třeba někde zabedněny nebo něco takového, takže mi to rozbijem a dostanem se přímo k ním a že teda zachráním. Protože jak vidíte, už máme 6 minut a 50 chybí do toho, aby jsme uhasili nějakou další budovu, která právě teďka hoří, takže já nebudu zdržovat a jdeme hnedka jet. Spavnem si tady autíčko, já chci jít svým autíčkem, takže pojď. Tak, máme autíčko krása, ne jako passenger, ale jako driver. Super, máme drivera. Nastartujeme autíčko, pojď. Začíná epická hudba a jedeme dál. A panové, jedeme, tak jo, jedeme na hasičský místo, tady jsou hodně hasičských aut, asi to tady pořádně hoří, takže uhněte mi lidi, uhněte mi sakra, už máme oběti, už tam zbývají jenom dva lidi, hoří škola dokonce, jedeme rychle, ježiště, co to je, prostě tady někdo neumí řídit, prostě, ok, vystupujeme, bereme hasičák a jdeme hasit, pojď, víte co, nebudeme hasit a radši najdeme ty dva lidi, co tady chybí, ok, kde se dáme pro, a tady máme jednoho dobrý, jeden teda živý, můžeme jít třeba sem, pojď rychle, musí to rozbít pořádně, onem, tak super, je tady nějaký občan. Není tady občan, super, tak to je skvělý teda. Tak půjdeme jinde. Aha, tady už byly rozbitý dveře, ale já jsem si jich nevšiml. No, to úplně nevadí. Každopádně ještě nám zbývá tady jeden, už se to tady nějak hasilo. O, co to je? Tady půjdeme na schodiště. Ty schody jsou nějak horký, ok? Máme tady nějaký hápka nebo něco, až musíme dávat pozor. Škoda, že nemáme takový ten normální hasičskou věc, co je vlastně z toho auta. Takovou tu hasičskou hadici, přesně. Ale máme to takovýhle blbýty. Ok, tak v kterém růmce bude? Já zkusím tuhle. Nikdy nesajte úplně na kliku, když něco hoří, to nás učili ve škole, takže to si ještě pamatuju. Je dobrý třeba si na to vzít nějakou hadru nebo něco takového, kdybyste chtěli otevřít. A navíc kyslík vlastně zvětšuje ten fire, takže na to taky bacha, takže nikdy neotevírejte nějak moc okna nebo něco takového. Prostě sice jako nemůžete dýchat, já to chápu, ale držte se při zemi, jak se říká. Držte se při zemi, to nás učili taky ve škole. Pohodě, o, citizen, máme ho. Máme ho lidi. On hoří typek. Počkej, já tě uhasím, brácho. Tak jo, nice, máme ho, super. Máme ho, půjdeš s náma, super, tak jsme ho našli. A mně už to došlo? Já hořím. Oni typko, on mě zapaluje, ne! Pohodě, dobrý, uf, neuhořím, dobrý. Mně už to došlo, jo, chci říct. Cože to může dojít? A ne, my tady musíme zachránit toho typka. Aby byl teda v pořádku, ale nemám žádnou hasičskou zbraň. To fakt není dobrý. Musíme tohle uhasit. Dobrý, má to týpeček, on má nějakou dobrou zbraň. Asi si koupil za Robuxy. Možná si taky přikoupím. Za 20 Robux se tady můžu přikoupit další vlastně nádrž do našeho hasičského přístroje, ale to mi nechcem, že jo. Možná až později budem utrácet, ale teďkom zatím ne. Dobrý, on má malá HP, kámo. Musí projít v pohodě, musí jako být v klidu, kámo, jo. Já tady budu aspoň se kirkou bránit. Pojď, tak jo, zachránili jsme ho. A tady další hoří. A doufám, že nás nezapalí. Tak jo, máme teda všechny občany zachráněny. Zvládli jsme to, bylo to super. První akcička se nám docela povedla. Dostali jsme za to 58 many, expu 24. Docela v pohodě, není to úplně nic moc, ale aspoň něco. Tak jo, můžu tady si teda něco nakoupit. Musím si tady nakoupit třeba nějaký větší hasičský přístroj, potom nějaký large, ještě větší dokonce, ale my máme jenom 58. OK, tady je potom water, big mouth a taky dual. Oh, dobrý. A jak si tady si můžeme koupit taky lepší? Wow, tady jsou takový hustý. OK, to se mi líbí. A můžeme si tady koupit black suit za 30. Lidi, já chci být pořádný hasič, tak si koupím nějaký pořádný penízky. Za kolik? Za 500. OK, koupím si za 500. OK, utratíme trošičku robuxu a vybereme si tady nějakou mapku. Počkat, si chci vybrat mapku. Tak jo, dáme si hotel, ten bude dobrý. Ten bude. Doufám, že teďka nebyl hotel. Ne, to byla škola. A už nám tady hoří hotel. Sakra. Tam ty věci si potom koupíme v příštím kole, ale teďkom musíme hasit, dámy a pánové. Teďko musíme hasit. A sakra. Tady je ohně, kluci.
Jste v pořádku, kluci? Ano, zvládeme to tady, pane. My to dokážeme, jo. Takže musím najít teda 8 občanů. Kde teda budou? Oni budou určitě někde nahoře. Já tady to takhle projdu. Nemáme žádné nové věci. Zkusíme skočit, dobrý, nezhořeli jsme. Zkusíme jít úplně nahoru, protože tam bude určitě nějaký občan. Tak všechno musíme ohazit, i tyhle malé oinky, které nás taky můžou zapálit. Tak až tady projde náš citizen, tak pořádně 5 zkoure. O, pojď, další ohýnek. Tak je 8. Pořád jsou, pořád ještě neohořeli. Musíme je najít, musíme je všechny a všechny zachránit. O to jsme hasiči, že jo? O to jsme pořádně hasiči, tak jo, je tady někdo? A zrovna tady nikdo není. Super, tak budeme hledat dál. Super, přeskočím to a hořím. Musím se uhařit, uhasit. Mně to zas došlo? Aha, ne, dobrý, já jsem se uhasil sám. Dobře, tak nám to došlo, ale my to teda potřebujeme, takže koupíme i za těch 20 robuxů novou nádrž. Tak jo, tak jsme to už otevřeli a máme tady další růmku a dokonce je tady citizen, takže si ho vezmeme. Pane, jste v pořádku? No moc ne, dostaňte mě odsaď. Dobře, tak dostaneme, pane. Tak jo, pojď týpku, jdeš teda za mnou a já to tady musím uhasit, jo? Až se ti nic nestane, musím to tady uhasit, až se jako nespálí. Pojď týpku, stať, budeš v pohodě, musíme všechno uhasit. Dobrý, projdeš, čudma? Projdeš. Jseš přece frajer, kámo. Neskákej, kámo, neskákej, jo? Super, dobrý, pojď se mnou. Jak ti budu říkat, jak se jmenuješ vůbec? Jmenuji se Patrik. Tak pojď Patriku, já si myslím, že to zvládneš, kámo. Tak, super, máme ho, je saved. A teďko najdeme teda další týpky, co se tady teda schovávají. Všechny týpky musím najít, jdem na to. Zjistil jsem, že tady u auta se dá dobít vlastně ten fuel, nebo ta nádrž do toho hasičského přístroje, takže v pohodě, takže si to tady nabijím. Si to trošku trvá, 20 robuxů je jakoby snaží, ale nebudeme tady utácet všechny peníze, chceme si přece koupit ten černý suit a samozřejmě nějaký nový hasičský přístroj, takže naplníme a jdeme pro nějaký ty lidi. Tak pojď, našli jsme tady dalšího typečka, takže si ho vezmeme, pojď typku, jak se jmenuješ ty? Jmenuje se Albert. Albert? Vy jste Albert Einstein? No doufám, že ne. No tak pojďte za mnou, zachráním vás odsaď, dostaneme vás odsuď, pojďte Alberte. Jo, vy musíte stvořit další nějaký super plán. Já si myslím, že tenhle typek to trošku založil ten oheň. Trošku jsem si hrál s chemikáliemi. No jasně, že si zhrál s chemikáliemi, protože jinak by to tady asi nezhrál. No, to si vyřídíme potom. Každopádně zachráníme tě, pane Alberte, sakrále. Tady to nemůžete zkoušet přece v hotelu. Někde v hotelu nějaký chemický prostě věci. No, to není vůbec dobrý, pane Albert. No, tak musíme se dostat přes všechen oheň. Tak všechno uhasíme, super. Pojď sem. To zvládneš, ne? Tohle zvládneš. Dobrý, zvládne to, zvládne ty typek. Tak pojď sem, ještě tu dma. Dobrý, tak pojď ven. Tak jo, zachráněno, super, máme to. A máme tady hnedka dalšího, tenhle týpek docela jako hoří, tak pojď, už jde. A ještě musíme, on hoří. Uf, tak jo, ještě 3, ale nezvládneme všechny 3, protože už zbývá jenom 7 sekund, takže 3 tam bohužel uhořili. Někdy prostě musíme mít ztráty. Tak jo, máme teda 84 many, Expo 96, zachránili jsme teda 2 občany a je to teda v pohodě, je to teda krásný. Tak jo, koupíme si teda v shopu naše hezké věci, ale já jsem tady utratil za náš suit a my si ho jakoby nemůžeme oblíct, nebo co? Teďka jako se sem dělá strandu, já si tady vezmu nějaký hivy, aby jsme tady měli nějaký lepší teda. Koupíme si tenhle druhej, to by mohlo jít. A já jsem si koupil předtím ten suit, ale jakoby inventory, já tady mám inventář totiž, tak? A mám ten suit? Jo, mám, super, tak mám ten černej a oblečem si i hnedka tohle a můžeme si koupit nějakou exku. Dobrý, tak máme teda nový gear nasazený, všechno v pohodě, dámy a pánové, a my si tady vybereme další mapičku, tak co dáme, třeba dáme prison, oh my god, dáme prison. Tak jo, máme tady vězení a musíme teda zachránit asi policisty a nějaký ty vězně z vězení. Tak jo, máme teda tenhle černý suit, wow, dobře. Tenhle mi sluší o hodně víc, dámy a pánové, a já si myslím, že tenhle bude trošičku i více nehořlavej, takže tak. Můžeme jít tady nahoru? Je to třeba helikoptéra? Oh my god, jestli někdo má helikoptéru, tak to je šéf, není. A škoda. Je tady helikoptéra, ale to budeme asi muset kupovat, ale tak to nevadí, jako pokud nebude stát moc. Kolik stojí? 299, no tak to je trošku moc. Víte co, koupíme to, že jo, pro videjko všechno, dámy a pánové, pro videjše všechno, takže kde je ta helikoptéra? Tak jo, super, a můžeme teda ji řídit? Start engine, pojď. A letíme, dámy a pánové, doufám, že se to ovládá nějak dobře. Wow, až nezhoříme, sakra, to se ovládá blbě. Wow, dobrý, ne! Dobrý, už běž dám, kámo. Tak jo, dobrý, už utečem, dobrý. Takhle se řídí helikoptera, teda takhle si lítá s helikopterou. Dobře, jsme tady a asi jdeme zachraňovat rovnou, když už jsme tady tak brzo. Jak se dostaneme dovnitř? Mám tady dveře a jdeme. Počkej, to nejde rozbít? Oh, to se rozbíjí strašně dlouho. No dobře, snad se tam dostaneme brzy. Tak jo, super, máme to. A zkusíme náš novej hasicí přístroj. Jo, tak ten je trošku rychlejší a má asi větší vlastně nádrž. Takže to bude super a jdeme rovnou zachraňovat. Kde je tady někdo? Oh, tady je citizen.
takže to musíme taky zničit. Mám teda cizina. Snad bude se mnou spolupracovat, já tě chci zachránit, doufám, že nebudeš nějaký vrah nebo něco, kámo. No. To se mi moc nelíbí. Ne, dobrý, nebudu. Budu vás poslouchat, nechci umřít, nechci tady uhořet. Tak ho teda zachráníme, co nám zbývá, že jo? No, ty se asi dost bojíš, ty máš asi dost nahnáno, takže to bude v pohodě. Pojď ven, dobrý, máme jednoho, ještě nám zbývají 5, takže jdeme. Ozvu se vám, jak někoho najdem. Máme dalšího, už se jenom k němu dostaneme. Už ho tam vidím, tady někdo volal. Tak pojďte, pane, co jste radili. O, zelený vlasy. Vy budete nějaký raubíř, že ano? No, já jsem jenom ukradl žvíkačku v obchodě. Aha, a proč jste teda ve vězení? No, ukradl jsem jich totiž 1000. Jo, okej, tak pojďte radši za mnou, pojďte za mnou. Musíme se dostat ven, i když jste ukradl žvíkačky. Je to jako opět nevadí, jo, já bych si dal jednu žvíkačku klidně, ale když nemáte, nevadí, tak jo. Tady je venek, takže hnedka ho dostaneme. Nesmí ale uhořet, takže musíme to tady všechno uhasit, protože oni jsou troubové, že jo, ty občany. Oni jsou hodně velcí troubové, tak pojďte za mnou. Tak super, máme dalšího a zbývají už jenom 2. Okej, máme 2 minuty na to, aby jsme je našli. A snad se teda najdou, protože jinak to je fakt na houby. Tak jo. Tak jo, už nám zbývá strašně málo času a nejeden tady asi ostatní. Asi prostě bohužel zase necháme tady 2 lidi, 2 občany. Bohužel nemůžu nic dělat. Dámy a pánové, musíme je tady nechat a musíme odejít domů. Ale tak nevadí. Aspoň, že jsme zachránili teda. Fakt škoda, je to fakt mega škoda, dámy a pánové. Zachránili jsme tentokrát 3. Pořád si lepšíme, takže v pohodě zachránili jsme teda 4 ze 6, docela pohodka. Tak jo, a já bych teda už tady tohle video ukončil. Zahrali jsme se tady na hasiče, byli jsme docela dobří hasiči. Bohužel jsme pár lidí nezachránili, ale to se prostě někdy stává. Bohužel nemůžete zachránit úplně všechny, ale hlavně, že jsme zachránili aspoň většinu. Určitě, pokud jste ještě nenapsali, tak mi napište určitě do komentářů, jestli jste chtěli být hasičem, nebo jestli chcete být hasičem, a já se teda těším u dalšího videa. A rozhodně tady nezapomeňte dát těch 3000 lajků plus. A mějte se hezky, užijte zbytek dne. Už prosím, ahoj! Uup.